Společné zážitky se stanou později Bohumilu Hrabalovi inspirací pro knihu Něžný barbar, mýtizující boudníkův osud. My jsme jako tady žili v těchto dvou pokojích a boudník, ten bydlel tamhle, ten spal prostě v tomto pokoji, tam měl jako postel, že tady napsal ty svoje manifesty expozionalistické, ty první své věci, ty, znamená ta abstrakce, že ty hmatové prožitky fabriky, to jako dělal tady. Často se mě třeba ptají, co, jak to je s tím Něžným barbarem, když jako Hrabal udělal později z boudníka legendu. No, ten boudník si vlastně tu legendu tvořil už sám svým životem. Nesnesitelné podmínky v zaměstnání propagačního grafika přimějou boudníka k odchodu do ČKD, kde pracuje nejprve jako soustružník, později se stane dílenským rýsovačem. Chtěl si udělat satinírku, tiskařský lis, protože v té době bylo dost těžké něco takového sehnat, vůbec koupit. Mohlo to sloužit k rozmnožování letáků a tak, že? Tak čistě náhodou odešel do té továrny Aero ve Vysočanech. Napřed jako soustružník a potom se tam postupně stal dílenským rýsovačem. Hlavně teda, že chtěl mít tu svobodu tvorby. Pokud Vladimír hovořil o svých letech v továrně, tak si nejsem jistá, že to bylo tak grandiózní a báječný, tak jak to je literárně zpracováno. Já si myslím, že tam neskutečně trpěl. V továrně dojde k zásadnímu dlouho očekávanému zlomu v boudníkově tvorbě. On si všim, že na těch plechách, protože to nebyly samozřejmě vyleštěné plechy, byly to takové, co tak našli někde takhle u těch nůžek, takže tam byly kolikrát takové údery nebo něco tam bylo, prostě ten plech byl poraněný. A ono potom v tom grafickém přepisu, když se to vytisklo, tak to dostalo prostě úplně jiný charakter a boudník si toho všim a najednou zjistil, že celá ta plocha třeba té desky, že je nosná, jenom když jsou tam jenom ty stopy materiálu, bez nějakých konkrétních tvarů. Když na 50. letě právě jsem začal dělat ty první jako takzvané seismografický, ne ty kreslířky, ale grafický, první seismografický záznam, už jsem jako pomocí úderu, jo, rytinu a jdeme tomu, že stopy nástrojů. Vznikla vlastně taková nová grafika, která byla nejenom teda technikou, ale i obsahem, vyjadřovala něco úplně jiného. A to myslím, že to boudník nějak potřeboval nebo to hledal a vlastně ta fabrika mu to dala. Každý si o něm myslel, že je cvok. Já placama taky, že jo, protože i když jsem viděl, že jako je génius, ale génius je cvok vždycky, že jo, protože to je jiný člověk. V polovině 50. let začne Vladimír Boudník spolupracovat s řadou špičkových českých psychiatrů. Podrobuje se pokusům s LSD a poprvé zkouší využít metod Rorschachových testů v cyklu Corpus Delicti. V roce 1958 se konečně uskuteční první boudníkova výstava, nikoli v Praze.
malíř Jan Kotík, který byl při příležitosti Expa 58 pozván vystavovat do Bruselu, doporučí místo sebe neznámého Vladimíra Boudníka, který se tak stane pro světové odborníky reprezentantem moderního českého výtvarnictví a české abstrakce. Přál bych ti mít můj mozek několik dnů na to, co bylo mých 7 menších grafik odesláno do jedné výstavní síně v Bruselu. Vědomí, že byly s pracemi odeslány i mé nacionále, mělo mikroskopickou váhu. Je to bylo vlastně tady po něm ještě ani pes neštěk. Sice on rozesílal své ukázky po redakcích a po všelijakých, ale to se většinou házelo do koše, jo, jako to nikdo nebral. Po letech Jindřich Chalupecký napíše, v Čechách po roce 1948 ustaly informace o světovém uměleckém vývoji. Přesto Boudník intuitivně uhodl aktuálnost abstrakce a stal se jedním z prvních jejich iniciátorů ve světě, vedle francouzských tašistů a amerických abstraktních expresionistů. Ale v té továrně, tam ty lidi to nepobuřovalo, jo? Že by to bylo nějaký buržoázní nebo imperialistický umění, jak říkali. Výstavu jsem nazval Matový prožitek fabriky. Tak si vždycky vypučil tam od někoho, od nějakého vodník z fabriky, 5 na pivo a druhý den mu přines za to nějaký grafiky a ty peníze a ty chlapy to třeba zmuchlali a zahodili do koše, tak jsem vždycky říkal, čiče, neblbněte, nedělejte to před ním, on je šíleně citlivý na ty věci. A to ono, tak tenkrát si toho nikdo jako nevážil, on to rozdával kde komu. A Vladimír tam začal vystavovat tyhle ty svý abstraktní věci, které v normálních výstavních síních legálních nebylo možno vidět. My jsme pak spolu dělali takovou výstavu v Pragovce a tam teda se na nás opořili už takový ty inteligentnější lidi, ty inženýři. A jeden říkal, já jezdím po celý světě, ale to něco takového jsem v životě neviděl. A právě jsme mu říkali, no to je právě tragika, pane inženýre, že takový lidi jako vy mají šanci jezdit po celém světě a nevíte, na co se tam koukat. Jo. Dokonce tenkrát na tu výstavu zavolali nějakou komisi ze svazu a ty to jako zarazili, že ta výstava skončí. O několik let později, v roce 64, vznikne na základě Hrabalova Něžného Barbara film Automat svět v režii Věry Chytilové. Hlavní roli Vladimíra stělesní sám Vladimír Boudník. Líbím se vám. A víte, že docela jo. Vždyť vy máte oči jako ta moje holka. Taky v nich máte modrý cink. Jako střepinku chalcedonu. V roce 57 proběhne osudové setkání s budoucím